Milí Třebechováci, vážení příznivci našeho města, města Třebechovice pod Orebem, dovolte, abych vás pozdravil odsud z Masarykova náměstí v Třebechovicích pod Orebem v den, kdy rozsvěcíme každoročně vánoční strom a zahajujeme adventní období. Letos je toto zahájení tak trochu smutné a netradiční, ale i přesto vás zdravím tady odsud a zdravím vás do tepla vašich domovů k vašim počítačovým monitorům. 1, 2, 3. Je vpravdě hodně zvláštní a netradiční startovat advent tímto způsobem distančně. Co vy na to? Ona je ale zvláštní a netradiční i doba, kdy se setkáváme. To všichni a velmi dobře víme. A tak trochu jiné bude zákonitě i mé krátké povídání. Při projevech v minulých letech jsme zavzpomínali na smutně úsměvná specifika Vánoc před rokem 1989 či poetičnost prosincových svátků našich předků před 100 lety. Připomínali jsme si různé vánoční zvyky a vánoční symboly. Je 29. listopad a začíná advent roku 2020. Kde bych si jen při loňském projevu pomyslel, že by se Vánoce v příštím roce mohly s trochou nadsázky podobat právě poetickým svátkům našich předků ze začátku 20. století. Proč? Je docela dobře možné, že pokud jsme si zavčasu nenakoupili v internetových obchodech pod vánočními stromečky, se asi s největší pravděpodobností nějaké velké hromady dárků čekat nedají. V ulicích bude nádherný klid a večer si po rozbalení o něch pár balíčků budeme moci v úzkém rodinném kruhu třeba pouštět lodičky z ořechů, z ořechových skořápek, rozřezávat jablíčka či odlévat olovo do vody. A třeba i z více domů uslyšíme živý zpěv kolet. A teď vůbec nechci vyznívat jako pesimista. Spíše naopak. Budu tvrdit, že se opět potvrzuje to staré známé pravidlo, že všechno špatné je pro něco dobré. Díky současné situaci a opatření budeme mít možnost ještě více zpomalit, být více spolu a se svými nejbližšími a připomenout si třeba i zmíněné kouzelné tradiční vánoční zvyky. Každým rokem vás z tohoto místa zveme na spoustu akcí pořádaných Třebechovickým muzeem Betlému a městem. Bohužel zde pro vás nemám asi podle očekávání příznivé zprávy. Prakticky žádná z dalších tradičních adventních akcí se s největší pravděpodobností neodehraje. Nemůžete tedy počítat s příjezdem svatého Mikuláše, s betlémskými trhy, s půlnoční v kostele svatého Ondřeje, s betlémským světlem od skautů a kdo ví, jestli vůbec budeme mít možnost potěšit během adventu své oko pohledem na náš kulturní skvost Třebechovický proboštů v Betlém. I to je tak trochu zatím ve hvězdách. Musíme ale věřit, nic jiného nám nezbývá. Přesto nesmutněme a raději zpět k některým pozitivům. Když ne teď, u počítačových monitorů, tak v reálu si určitě všimnete další světelné vánoční výzdoby v našem městě, která vás rozhodně potěší. A betlémské trhy? Ty se přeci jen třeba uskuteční, ale v jiné podobě a na jaře. A to sice v rámci dalších velmi důležitých křesťanských svátků o Velikonocích. Vidíte? Další plus této zvláštní doby. Kdyby ji nebylo, asi by se tento nápad nezrodil. A pokud se nově vzniklé betlémské trhy opravdu uskuteční a povedou, stanou se určitě pevnou součástí kulturního kalendáře v našem městě. Již teď se můžete těšit na skvělá vystoupení a spoustu dobrot. Skvělou zprávou je svým způsobem a za opožděný dárek můžeme považovat hned několik hodně významných investičních akcí, které se v našem městě začnou realizovat hned na začátku příštího roku. Jsem zkrátka přesvědčen o tom, že jsme schopni si užít letošní Vánoce, byť budou ze známých důvodů tak trochu očesané.
Je to pro nás všechny další obrovská výzva. A proč byste nemohli právě tyto Vánoce prožít tak, jako žádné jiné dříve? Vánoce roku 2020. Vánoce, na které budete dlouho a hezky vzpomínat. Vše máte ve svých rukou. Vážení a milí, dovolte mi, abych vám na závěr popřál klidný a pohodový advent, ty nejkouzelnější Vánoce a do nového roku, do roku 2021, vše dobré s velkou porcí pevného zdraví a úplně poslední přání, ať máme Vánoce na sněhu.